No to zemí letí. To už to natáčí, ne? Máš to? Tak jsem dej asi rukavici. Můžu, jo? Třetí na plynu asi. Jako reakce na plyn je, na řízení je celkem pomalé. Držím lehce přitažnuté. Mrznou mi ruce. No. Přistávej. To chytne kopec. Třeba to letí rychle jak prase. Strašnou rychlost, ne? Musíme si dát obočku jednu. No to by tak mohlo být. Já ho trošku přitáhnu. To je masakr. Cool. Dobře, ukáž, že to vypnu, ty máš rukavice. Dobře, ne, nešlo to. Šlo to? No.